A kameru zalepenou na notebooku, takže můžu právě natáčet jenom takhle přes Kinect. A z jakého je to důvodu? Jsi paranoidní, nebo ti prostě prasknulo, nebo cokoliv? Jsem jednoznačně paranoidní. To je dramatický, ta kamera. Jsem paranoidní. Ne, no, jsem jednoznačně paranoidní. Když žiješ tady s Kinectem, který tě takhle vyhledává, tak tě to naučí, hele. Ne, jako hele, já docela jako chodím na záchod třeba s notebookem a fakt jako nechci, aby mě přitom někdo sledoval, takže... Kinect je fakt dobrý. Ne, to je skvělý, já hlavně to tak nech, protože to je fakt skvělý. Můžu se jenom zeptat, tady jsem četla jeden komentář, ty jsi viděla to Overwatch porno, že jo, já ho totiž neviděla. Jo, no, viděla, no. Má jedna z nich penis nebo nemá? Obě mají penis. Co? O to vůbec já myslím, že mají, nevím, jedna stoprocentně, protože vlastně Widowmaker jako znásilňuje Tracer. A Tracer tam možná vlastně není vidět, jestli něco má, ale Widowmaker má fakt takový jako velký, modrý a nechává si ho nejdřív ho jako tu Tracer ze zadu a pak jako Tracer jí to jako ze předu. No. OK, já si myslela, že to je vyloženě lesbické porno. Ne, ono se tomu taky nějak říká, tyhle ty jako... To jsou šímel. Ne, ale jakože máš právě, jako ten druh porna, když jako šímel, tam znásilňuje jako nějakou... Co se tady sakra děje? Tohle ještě horší, než naše normální podcasty. Já jsem v šoku, já jsem myslela, že to bude normálně krásné lesbické porno. Ne, a je to ještě jako ta Widowmaker právě strašně jako je zlá na tu Tracer. Takže by se ti to možná mohlo líbit, jo? Kdyby nebyla ženská, OK. Well, tak... Ale je to fakt dobrý, no. A Noc na broušenou břitvou má jako dobrou pointu, kterou si nehledejte, radši se na to podívejte. No, popravdě ta pointa je jediná věc, která mě na tom filmu zklamala. Ne, to jo. Je dobrý náhodou. To je dobrý. Ale zase ten film prostě začíná úžasně. Jako prvních minut, to mě tady prozradím, začíná tím, že chlapík, fakt jako takový hnusný didula, sedí ve svým nákladňáku. A je vidět, jak mu tam nějaká slečna dělá orální sex. Ale jako je vidět tam ta hlava, jak se takhle pohybuje nahoru dolů. A po minutě prostě tu hlavu veme a tam vidíte, že to uřízlá hlava vyhodí z okýnka a jede dál. Oh my bože. Ty hlavy jsou prostě všude. No, jo, tak už víme, co se ti líbí, dobrý. Já sleduju docela hromadu hororu. Doma máš míč, ten jsi namaloval. Ne, doma nemám nic. On totiž Kordos bydlí s tou s... Káťou Horákovou. S Káťou, jo. Jo, no. Tak já se zeptám Káti příště, co máš doma, no. Nenašli jste o sobě už třeba nějaký Rule 34? Takové to slavné, pokud to existuje na internetu, tak je o tom porno? Když si dáš vygooglit Batty Alquaven Fallout 4 cosplay, tak tam najdeš nějakou rezavou holku s penisem v Fallout obec. Jdeme na to, počkej. To mě nedávno vygooglili kluci. A porno ještě tam musíš dát. Si nejsem jistý, jestli nám tohle to vymluví ještě jako herní podcast, ale je tam Fallout 4 přece jenom. Je tam... Jo, to je ono. To bude mě? Jo, je to ono. Hodím ti to tady, Kordus. Takže Batty Alquaven Fallout 4 porn a je to tam. OK. A Kordu, si příště si musíš vypnout bezpečný vyhledávání, jo? Já nevím, já bych možná... Ty vole, aspoň to neposílej do šetu, ty prase! Promiň, tak já to smažu, to nejde, sorry. Já to vzdávám. Normálně... Už ještě... Tady už je teďka otázka v chatu. Kordusi, jaký je to pocit být nejmenší prasák na podcastu? je to zvláštní. Věřím, že se mi to už příště nestane, pokud tady bude Donato, protože ten tady aspoň trošku udržuje tu normálnost.
to je. Oni mě zablokovali. To jsi byl ty? To jsem byl já, nikdo jiný nemá právo. Ok, ok, tak jo. Hele, běžte si hledat porno z Baty. Bětko, ty asi si neměla žádný podobný ještě... Nevím o tom, možná to existuje, ale potěšení. Určitě jsi na 4chanu a ještě na nějakých porno stránkách jsi byla, ale jako normální fotky. To je nuda. Porno. Jo. Zvrácený CZ, Alžběta Fotorianová fotografie. Tak je pravda, že ty jsi vlastně měla nějaký cosplay, kde jsi nebyla úplně jako oblečená. Ne, tady někdo, ne. Co? Někdo vzal moji fotku. A předělali? Ne. A... Oh, to pérot, ne, fuj! Co? Ne. Ty fotil svoje péro na běčiný fotce. A pak prostě tu svoji, já nevím, no tak nějak, já nevím, nějaký eufemismus mě nenapadá, tak prostě a to... A pak jsi... je napostříkaná. Ano, děkuji, to je přesně ono. To je hodný. Dobrá, dámy a pánové. To jsou věci, které si nechtěla vidět. Myslím, že právě teďka přišla chvíle. Myslím, že právě teďka přišla chvíle, aby jsme ukončili tenhle ten díl.